Marie Bousková se v roce 2019 stala jedním z nejpříjemnějších českých překvapení na okruhu WTA. Nejenom, že se jí podařilo proniknout do elitní světové stovky, ale zároveň se v téhle vybrané společnosti také velice pevně ukotvila. Celkem logicky tak všichni tenisoví příznivci čekali na to, co že 22-letá Češka předvede na světových kurtech v sezóně 2020. No a zklamaní rozhodně nebyly, byť úvodní týdny je žádným velkým optimismem naplnit nemohly. Rodačka z Prahy šla totiž z kraje roku od porážky k porážce, pokud tedy bereme v potaz jen hlavní soutěže. Hned na první akci v Brisbane sice Bousková úspěšně prošla tříkolovou kvalifikací, ale následně už mezi těmi nejlepšími pro ní znamenalo konečnou úvodní dějství. Americká favoritka Madison Keys ji přehrála poměrně hladce 6-3 a 6-2. O pár dní později v Hobartu proti jiné tenistce ze Spojených států, Catherine Bellis, měla už někdejší šampionka juniorky na US Open k postupu do druhého kola mnohem blíž. Nad svou soupeřkou vedla 1-0 na sety a v tom druhém byla plus 2 breaky. Za stavu 5-4 se propracovala dokonce k matchballu, vítězství se ale stejně nedočkala. Dramatickou bitvu totiž ještě prohrála, a to 6-3, 6-7 a 3-6. Následně na Australian Open přišla v nejkratším možném termínu stopka od Japonky Naomi Osaky a výsledková mizérie pak vyvrcholila v závěru února v mexickém Acapulcu, kde přitom česká hráčka plnila roli třetí nasazené. Německá soupeřka Tatiana Maria na to ale vůbec nebrala ohled a dlouho vyrovnaný duel v koncovce překlopila na svoji stranu. Ze složitého období se ale Marie Bousková dostala tím nejlepším možným způsobem, tedy sérií skvěle zvládnutých zápasů. Ta přišla stále ještě na mexické půdě, konkrétně v Monterrey, na podniku kategorie WTA International. Postupně tam zdolala Slovenky Kučovou a Šmídlovou, Číňanku Wang a v tomto semifinále také turnajovou dvojku, Britku Johanu Kontu, kterou zničila 6-3, 6-4. Poprvé v životě tak na okruhu WTA postoupila do finále. Cítím se úžasně, miluju hraní v Mexiku a vždycky si to tady moc užívám. Jsem opravdu nadšená z toho, že si právě zde zahraju své premiérové finále. A premiérovou bitvu o titul zvládla Marie Bousková se ctí, přestože s Ukrajinkou Elinou Svitolinou nakonec padla. 8. března 2020 to na centrálním dvorci v Monterrey bylo od začátku až do konce nesmírně napínavé tenisové představení, které se protáhlo na 3 hodiny. Úvodní sadu Češka ztratila poměrem 5-7, druhou pak po výsledku 6-4 získala a lépe vstoupila i do rozhodujícího třetího dějství, když hned z kraje prolomila podání soupeřky. Ta se ale rychle oklepala a v samotném závěru utkání už byla o něco málo lepší. Trofej tak nakonec vydřela ona, ale při slavnostním ceremoniálu nezapomněla sportovně ocenit kvality české tenistky. Marie bojovala a utkání mělo vysokou úroveň. Neexistovala lehká hra. Fanoušci z nás dostali to nejlepší. Příležitost navázat na skvostné výkony z Monterrey dostala pak Marie Bousková o poznání později, než měla původně v plánu. Může za to koronavirová pauza, kterou pražská rodačka celou strávila na Floridě, kde také dlouhodobě střídavě žije. Poctivě trénovala a po oficiálním restartu sezóny to bylo znát. V Lexingtonu v prvním ostrém zápase po 5 měsících porazila třetí nasazenou Johanu Kontu 2x6-4. Následovalo vítězství nad ruskou Blinkovou a až ve čtvrtfinále Bouskovou zastavila pozdější šampionka Jennifer Brady. Velmi dobře si poté 22-letá Češka vedla i na podniku kategorie Premier 5 v New Yorku, kde se tentokrát hrálo na místo Cincinnati. No a v areálu ve Flushing Meadows si ve druhém kole připsala jeden z nejcennějších zářezů dosavadní kariéry. Souboji s krajankou Petrou Kvitovou, pro kterou to byl premiérový soutěžní duel po koronavirové přestávce, byla Bousková v jednu chvíli 2 míče od porážky. Přesto nakonec po posledním balonu mohla slavit ona. Dvojnásobnou wimbledonskou vítězku přetlačila po setech 2-6, 7-5 a 6-2. Den na to už ale ve třetím dějství nestačila na Estonku Anett Kontaveit.
Zatímco generálka na US Open pro českou sympatiačku dopadla i přes tuhle porážku velmi dobře, samotný Grand Slam o týden později nevyšel a Bousková na něm dohrála už v prvním kole. Závěrečnou část sezóny pak absolvovala po evropských štacích, ale nic moc už z toho pro ní nebylo. Poslední výhru v hlavní soutěži si připsala 14. září v Římě, když zdolala na tamní antuce Australanku Tomljanovič 6-3-6-4. Dál už jí ale v areálu Foro Italico nepustila ve druhém kole Kazaška s ruskými kořeny Jelena Rybakina, která lépe zvládla dvě vyrovnané koncovky a triumfovala po setech 7-5 a 7-6. No a pak už z pohledu Marie Bouskové přišlo jen vypadnutí v prvním kole pařížského French Open a poté ještě kvalifikační neúspěch na domácí akci v Ostravě. Tenhle zvláštní tenisový rok tak nakonec uzavřela jako 51. hráčka světového žebříčku, o které ve 22 letech pořád platí, že je obrovským příslibem českého tenisu směrem do budoucna.